Ahoj, zdraví vás Tupý hrany, takže já Tomáš Krček a Šimon Bartík. Ahoj. Dneska jsme tady přivítali Hanuše Salce, což je zakladatel značky Horse Feathers a taky celoživotní snowboardista. Takže jsme rozebrali začátky snowboardingu, Hanušova snowboardingu v Britské Kolumbii v Kanadě, kde vyrůstal po emigraci jeho rodičů. A tak nás zajímalo, jak v té době vlastně snowboarding vypadal a co kluci dělali za vylomeniny. A z těch vylomenin pak postupem času vznikla taky značka právě Horse Feathers, která dostala dost velký prostor v první i v druhé části, takže jsme rozebrali to, jak to kluci dělali na koleni v Plzni v obyváku a jak se z nich vlastně stala teď už světová značka, která oplývá jezdci, jako jsou Eiki nebo Haldor Helgasonovi. Přesně tak. V bonusové části na herohero.co/tupihrany potom probíráme výrobu. Zjistili jsme, jak kluci osobně třeba jezdějí do Ázie kontrolovat produkci, nebo jak spolupracují právě s Haldorem a Eikim Helgasonem na signature kolekcích. Prostor taky dostal snowboarding jako takovej a zjistili jsme třeba, kdo je Hanušův nejoblíbenější Horse Feathers rider. Takže pokud nás chcete podpořit a doposlechnout celý díl, tak nabíhejte na herohero.co/tupihrany. Čau Hanuši. Čau kluci. Čau čau. Jaký to je sedět s lyžařem u stolu? No, takový je. Nevím, jako trošku jsem si říkal, že přijdu, ale nakonec ta tolerance, když se ty lidi všichni hejtují, tak v rámci tolerance jsem řekl, že jo, a vlastně je to fajn. Jsi nám prozradil, že jsi chtěl trošku vzít snowboard a postavit ho tady před ty naše lyže? Chtěl. Co se stalo, proč jsi ho nevzal? No, tak jsem si říkal, že to nemáte jako takový jako jakýho maskota, že nám tam třeba nenarušil tu vaší pohodu tady, tu atmosféru, když se něco se změní, už to nebude fungovat. My tady máme teďka nový obraz vyměněný, takže to bys to zase tak nenarušil. Hmm. V pohodě. No a co už jsi byl letos snowboardovat? Nebyl. Stihnul jsi před lockdownem rakouským? Ne, byl jsem ve skladu u krabic. Teda můžeš k tomu něco říct, my jsme se o tom bavili. Tak co se teďka děje v Plzni? Jo, měli jsme taky zábavný týden, nebo ještě možná pokračuje, protože se díky karanténám a díky koronavirovým zpožděním v logistice všechno tak jako sešlo. Velký objednávky, něco přišlo pozdě, nějaký lidi jsou v lockdownu, takže jsme naběhli všichni do skladu a tam jsme balili a kluci ještě balí balíky vlastně komplet. Všichni, kdo má ruce a nohy, tak balí. Ty ses v podstatě tady uvolnil na podcast, jsi Konečně já si říkám, budu mat ze skladu. Přesně, konečně. Hele, je tady, sorry kluci. Je tady povinnost, ale nemůžu. Ale zase ráno jsem to odbalil a jel se rovnou sem, takže dobrý. Budeš pokračovat ještě po podcastu? Ne, to už vlastně něco jiného. Ale v každém případě prostě se tenhle týden jako pěkně sešel. No. Takový ten perfect shitstorm. Back to the roots, ale zase. Jo, určitě. Pizza, že jo, na krabicích večer vždycky, takže úplně prostě repete. No my jsme si tě pozvali z dvou důvodů k tomu, čemu se věnuješ v současné době, což je, nebo hlavně se zvěnoval v posledních letech, což je firma Horse Feathers, k tomu se dostaneme potom, pozdějic, ale ty bys nám spíš mohl něco říct k tomu, jak jsi vlastně se snowboardingem začínal, protože ty jsi začínal, že jo, v Kanadě, což v té době moc Čechů zažít nemohlo, tak jak se to vlastně seběhlo, jak se dostal do Kanady, jak se pak dostal k tomu snowboardingu? Hele, seběhlo se to vlastně bez mýho přičinění, protože mě rodiče odvlekli do Kanady, když emigrovali. A to byl rok 84, jsme emigrovali. Za což jsem jim teda dost vděčný, protože mi to dalo jako možnost poznat tam tu, že jo, přírodu, hory, kulturu a tak celkově se jako víceméně rozvíjet a vyrůstat v systému, který lidi netlačil k něčemu uniformnímu. A vlastně snowboarding jako takovej ani v té Kanadě nebyl úplně rozjetý. Ne, že by tam jako nefungovalo, že samozřejmě, že jo, ty první začátky, ty trošku větší, jsou konec 70. ale v tom roce 89, kdy já jsem začal, tak to tak jako chytalo trošku švůňk, ale kde jsme byli my, protože když se ještě trošku vrátím, my jsme bydleli v takové oblasti, která není úplně moc známá, je to Okanagan se to jmenuje,
A my jsme byli taky mikrovesnice a ještě jsme bydleli na samotě ve Srubu, takže prostě úplně jako mimo všechno, ale je tam jako pěkná sjezdovka, malinká, no ona jako je třeba jako šumavský špičák, ale byla tam jedna kotva, prostě na kanací poměrně malinká. Takže tam jsme byli, když jsem víceméně chytil jako tu ideu, že musím snowboardovat, a vzniklo tak, že jsme ve school busu jeli do školy a kluci, kámoši, tak tam měli nějaký česáky snowboardový a já jsem prostě si je půjčil a na to jsem koukal s takovou prostě úplně, jak něco sepne, že to musíš dělat. Jo, já jsem jo. Prostě říkal, hele ty, já musím snowboardovat. A prostě ten den jsem si ještě domluvil s tím kámošem, že mi půjčí snowboard a že to vyzkouším. No a samozřejmě se mi na tom líbilo to skákání, že jako blouky jsem až tak zřešil, ten freestyle, říkal, to je úplně super. Tak jsem si počil snowboard, dal jsem si, jak jsem zaparkovaný v kopci pod tím Srubem, auto starý, tak jsem se na něj jako prkná, sníh a rozjel jsem se na to, samozřejmě jsem to netrefil, trefil jsem to hranou toho auto, ten blatník, hrozný kraj, hrozná držka. Tak jsem zjistil, že to vlastně jako vypadalo, že to prostě bude hned jako k něčemu, že budu moci jezdit a skákat. A samozřejmě jsme se to jako během té sezóny naučili, ale v zásadě od toho autobusu, od toho prvního česáku jsem věděl, že mi to nějakým způsobem jako oslovilo. Hned. A to fakt jako si to pamatuju, tak jaká chvíle, říkám, že jako to musím dělat. To seš v podstatě možná jeden z nejdýl jako snowboardujících snowboardistů v Česku, ne? Protože předpokládám, že tady před revolucí asi se moc nesnowboardovalo v Česku. Hele, já o tom tolik nevím, ale vím, že se kolem nějaký partičky děli věci, nebo několik partiček bylo, že jo, vím, že kolem Ivana Pelikána, tak byla nějaká parta, určitě bylo víc lidí, o kterých jako toho tolik nevím, v Plzni byla nějaká parta lidí, kteří si třeba vyráběli věci své pomocí, nebo někdo něco přivez, pak si lidi vyrobili vázání, ale nebylo jich moc, když jsem přijel, tak bylo těžký sehnat jako dobrý prkna, byli tady nějaký český, že jo, byl tady Váša, byl tady Ruk, možná ještě pár dalších, některý, nevím, jak LTB, kdy začínali přesně, ale prostě fakt jako dobrý prkno, typu Barn nebo nějaký další značky, kterých bylo v Kanadě potom v tom 92. předtím, když jsem se vrátil na Trvalejc, tak toho tady tolik nebylo, že vždycky přes nějaký prkna, kámoši se zakoupili a v zásadě ta komunita jako byla taková kompaktní a začínala růst v té době. Takže jako určitě jako těch lidí tolik, co jezdí dlouho, není tolik, ale určitě nejsem jako jediný. Určitě jsou lidi, kteří jezdí díl než já ještě. A v té době jste jezdili na tvrdých vázáních? Hele ne, v Kanadě to bylo vlastně vždycky o freestylu. To je to, co mě na tom zaujalo, jak jsem říkal, že jsem viděl prostě ty skoky a dropy ze skál a tak, takže jsem říkal, hele, tohle musím dělat. A vlastně ta Evropa se vydávala tím carvingem. Mm-hmm. Klasický přeskáče, že jo, pak přizpůsobení tomu snowboardu, tvrdý vázání, tak na tvrdý, taky hodně šikmo postoje, taky agresivní. No a v té Kanadě a v Americe to všechno frčelo jako ve freestyle, málo kdo jezdil na těch tvrdých vázáních. Damien Sanders, což byl takový týpek, do dneška jako dělá nějaký crazy projekty a on byl crazy v té době, jaký fakt šílenec, tak ten jezdil na freestylovém prkně na tvrdém vázání. A dělal jako hrozný triky, tweakoval normálně, prostě si nějak přizpůsobil tu botu, nějak si to tam jako nařezala, tak, ale prostě měl to tvrdý vázání a to jako byla jako anomálie, ale jinak prostě ten freestyle v Americe a v Kanadě dominoval totálně. Na jaký, promiň? No, že je to pro mě úplně neuvěřitelný, na jako jet tak něco mezi bokem a popředu a dělat triky v těch jako tvrdých lyžácích, s tím, že máš ty nohy svázaný u sebe, neuvěřitelný. Jo, tak. No, ty se bavíš o tom freestylu, na jaký úrovně třeba byl ten level toho ježdění tady v té době? Co třeba padalo za triky? Já si to jako nedovedu. Ale víš co, ono to já si pamatuju úplně přesně, a ty nevíš, to byl rok 91, nepamatuju si přesně ten rok, ale přesně tu sekvenci, když někdo dal flipa a tři šedé, taká kombinace, ale ono to nebylo ani moc hezký, a to prostě bylo taký švih a teď se tam prostě v těch 20 fotkách nebo kolik tam bylo, prostě odrotoval prostě zhůru nohama, tři šedé, odjel to a hrozný halo, prostě někdo dal tohle a to je víceméně jako Translate Snowboarding časopis, který víceméně fakt jako byl tím primárním médiem pro snowboarding, tak to tam mělo rozfocení a dvě stránky a prostě puh. Takže začínalo to prostě klasickýma trikama, 360ky, ten kámoš jeden, který pak dělal ten jeden z těch prvních designů, Joe, tak ten byl taky fakt jako pohybově nadaný.
třeba udělal jako 5-4 a bylo to takový, jako, řekl bych z dnešního pohledu, takový basic. No. Existovaly třeba už v tu dobu nějaký snowparky v resortech, nebo to bylo prostě vyloženě punk, že si někdo postavil něco mimo sjezdovku nebo do Prašanu? Hele, ono to vlastně bylo o tom, kde jsi byl, protože třeba ty větší resorty už stavili třeba rampy, a potom z kraje hodně, ono se to jako začalo samozřejmě v těch partách, kde bylo hodně lidí, kteří snowboardovali, tak samozřejmě měli potom nějaký tlak třeba na ten resort, aby si něco udělal, aby něco začalo budovat. Ale začalo to lopatama, jako všude. No a pak se to někde vyvinulo, někde ne, tam, kde jsem byl já, tak to bylo vlastně v té Kanadě a ta dneška je spíš známá pro freeride, že jo. To je prostě pecka, když máš kolem se obrovský hory, krásný lesy, prostě hodně sněhu, tak tě to tahne do toho Prašanu a jezdit a dropovat. A samozřejmě dneska se to zkombinovalo, no, už před nějakou dobou, ale dneska se jezdí ten freestyle v těch velkých horách, jako i v tom ležování všude, ale takový to, že byl klasický snowpark úplně na začátku a víceméně jeho postel resort, tak to bylo málo kde, ale vlastně to byla ta iniciativa takových těch lidí, kteří na začátku měli tu chuť a dělali ty věci zadarmo, značení, protože chtěli. No a pak samozřejmě tím, že začalo těch víc lidí jezdit, tak vlastně ty resorty začaly postupně to rozvíjet. No. Takže my, když jsme tam potom byli s klukama v tom 98., tak už třeba snowparky byly, to už jako běžně. Ale ten začátek, třeba ten 89., 90., tak někde byla nějaká rampa, já jsem vždycky jako toužil, že bych si v tom chtěl svést, jo, na Whistleru, že jo, Whistler Blackcomb, tak to, tam to jako bylo jedno z prvních míst v Kanadě, kde to fakt fungovalo, že ten snowboarding. Protože ono v té době ještě nutný říct, že plno resortů v Americe nepovolilo snowboarding, že tam prostě snowboardisti vůbec jako nesměli. Já si ten seznam těch resortů nebudu pamatovat, ale fakt jako nebylo jich málo a prostě sem snowboardista nesmí. To je pro mě neuvěřitelný, že to přetrvává i v dnešní době někde, že třeba pro lyžaře je to jako mecca freeridová Alta ski resort, tak tam nesmějí snowboardisty dotať. No, no to jsem třeba nevěděl. To je úplně neuvěřitelný. Vem si, že Nagano bylo to samý, že jo. Nagano, olympiáda a v ten rok, kdy se jela olympiáda, tak Nagano nepovolilo snowboardy. Samozřejmě měli výjimku pro olympiádu, teď můžou, teď je to nějaká tady komerce, která se teda jako odjede, snowboardici si dej ty svý, že jo, tu rampu a nějaký ten slalom a pak se zase zakázalo. Pak asi po tom časem to povolili, ale v ten rok mám pocit, že no, jsem si skoro jistý, že tam snowboarding nebyl povolený. To je šílený pravidlo. Já se ještě pamatuju v Rokytnici, když jsme byli s rodičema, že prostě táta s náma nemohl vyjet nahoru, protože měl snowboard, že jo. Táta mohl tam jezdit na pomně, ale jako na lanovku ho nepustili. A to není zas tak dávno, že jo, to je prostě, nevím, 2006, 7, 8 možná. A to už vyšli snowboardiáci v tu dobu. A to už vyšli snowboardiáci. No tak bylo, možná snowboardiáci měli jako dobrý důraz na to, že to potom povolili v té Rokytnici. Že? Jo, tak ono, právě tu ty mainstreamy věci dost často zahybou pak nějakým názorem s kostnatělem, který neúplně odpovídá realitě, nebo který je z nějakého důvodu, protože třeba v té Kanadě, tak tam se hrozně řešilo, že ty snowboardy jsou jako nebezpečný. Jo, že ty lidi prostě mají tu slepou stranu a že je ty triky, tak hodně padají a tak dále a tak dále. Takže prostě z toho vznikaly takové různé debaty, že prostě snowboarding není safe a že to je nějaký trend, který jako vybuchne a pak zase zmizí. No a tak samozřejmě tím, jak se to rozvíjelo a čím dál tím víc lidí si ten sport dokázalo nějak způsobí za svý, hodně těch lyžařů, třeba rodiče, tak měli děti, kteří nejdou na snowboardu, tak ten tlak třeba rodiny na ty resorty, hele, povolte snowboarding, protože můj syn je na snowboardu a já nepojedu sem, když prostě vy ho sem nepustíte. Takže ono to bylo taky jako postavení na takým tom vyhodnocování té ekonomiky provozu a najednou zjistili ty resorty, že těch snowboardistů třeba v Americe a v Kanadě, kde jich fakt jako byla chvílema půlka v některých resortech, neříkám ve všech, jo, jako vždycky samozřejmě míň, ale prostě někde, jo, třeba Mount Baker, že jo, klasika, tak tam jich bylo prostě strašně těch lidí na snowboardu, tak prostě ty resorty, a ten to tam nikdy jako neřešil, tam to vždycky bylo jako úplně otevření, ale ty resorty, kteří to měli jako zakázení, tak prostě viděli, že ta ekonomika velí, aby to povolili a de facto, jak se říkal o těch snowboardiácích, ty to jako potom, tam to probíhlo třeba v Americe, v Kanadě dřív a tady to se překlopilo, že to je vlastně rodinný sport, že jo, svým způsobem. Protože když se jako vezmu na té úrovni toho, jak lidi jezdí, tak ono to je víceméně běžný člověk, se jako jezdí, hopsne si, udělá si něco nějakou jako malou 360 nebo 180 a pak se dá někdy bufetu
pivo nebo nějaký jídlo, jede domů, že jo, málo kdo dělá jako i v tom lyžování nějaké extrémní věci a myslím si, že většina lidí se prostě jde zajezdit a je to jak na lyžích a na snowboardu. Právě z téhle perspektivy nechápu, že dodnes některé ty rezorty ještě v té Americe to jako nepovolí. Nebo možná je to něco, jako, že si říkají, že my jsme tady privilegovaný, jsme tady prostě lyžaři jenom, co sem jezdí s Aspenu, s kožíškama. Mm-hmm. Ale nevím, nějaký důvod pro to asi mají. Já bych vám to povolil. Jo, já bych taky si zajedl chvíně se snowboardistem. A to je v pohodě, ono to je v finále. Jestli člověk i díky koronaviru teďko poslední dva roky naučí šlapat, což jako v mém případě už šlapnu dlouho na Splitu a na Sněžnicích, tak ty lidi, kteří na to nastoupí, tak najednou zjistí, jako, že to má vlastně hrozně za sebe, takže možná to pro některý lidi bude znamenat, že si budou hledat svý liney a budou třeba pak spokojenější, protože najednou bude to ticho, budou tam ty lidi. Takže musíš se s tím tam chodit s tím respektem, že jo? Tam to ticho, nejsou ty lidi, ale když se něco stane, tak už to v pohodě není. Jo. Tady k tomu směřuje moje vlastně další otázka, že tím, že jste šlapali, tak určitě máš třeba na kontě i nějaký jako první sjezdy ever, že v tu dobu to jako začínalo, jestli máš nějakou svoji lineu, kterou jsi sjel jako první z celých jako místňáků. Já si myslím, že ne, protože jak jsem říkal, že jsme začínali v té na té... Jo, že tam vlastně nebyly úplně nějaký no, velký, na té jako lokální sjezdovce, tak takový kopec, to je Mount Baldy se to jmenuje a je to vlastně taková pomole, ono to je vlastně vtipný, protože no, ono to je, tam je taková trošku náhodní plošina, ale teď je tam ta hora, má asi 2400, ale vypadá to jak, fakt jako, jak sněžka, takový jako takový kopec, holej nahoře Baldy, lysá hora, že? A vlastně to se dá jako objezdit ze všech stran, to objezdit ty lyžaři, pak jsme jezdili taky ty rezorty jako Red Mountain, Whitewater, super, to je prostě absolutně pecka, Baker, ale to všechno už jako ty lidi samozřejmě v té době viděli žleb a už tam jako doběhli, musí to si, takže si myslím, že ne. No a ještě teda, jak jsi říkal s tím respektem, když se něco stane, jaká byla třeba v té době, teď se to jako řeší hodně, jaká jako lavinová prevence a tak jako řešilo se to už tady v těch 90. ranech? Ne, jsou byli úplný idioti. No, já jsem trochu čekal, že řekneš. To bylo fakt jako to, když dneska si, ještě teď mi běhám ráz po zádech, když si představím některé ty situace, ve kterých jsme se nacházeli, do kterých jsme se dobrovolně pouštěli a musel nad náma být fakt jako nějaký silný bůh štěstí, protože občas to byly fakt strašně debilní věci. A tak jsi tady, tak přežil jsi. No, ale ta jen lekce, když jsem začal na tom jako makat, byla, že jsem přežil, protože jsme byli s partou lidí, asi nevím, 20 něco, 5 a půlka lyžaři, půlka snowboardisti, stáli jsme nahoře v Rumunsku, krásný prostě sjezd, panenský, do údolí, a kámoš vyrazil první, dojel někam dolů a zajel do boku. No a protože tak jako jsem si jel za ním, tak jsem víceméně zajel za ním, zajeli jsme všichni na snowboardech za ním. No a teďko ty lidi, co tam byli, tam jsou, jo, prostě prd. A najednou bylo asi 10 nebo 11 lidí pod sněhem. Z nich to dva nepřežili, že jo, tam v místě. No a tam jako studí říká, a takhle jsem najednou viděl, jak to celý jede, celá ta stráň, prostě deska, metr, široká 300 metrů. No a jenom jsem udělal takhle, jsem říkal, tak to přijde petelice a jdeme. A teď jsem vůbec, já jsem říkal, já se musím z toho vypnout, ale to vůbec nebyl čas. No tak to jako projelo, nám to projelo jako přes kotníky a všichni, co byli od nás ze strany, protože ten kámoško zajel taky přírodní hrb, což víceméně je ta logika, že to freeridingu, že musí pět k nějakým safe pointu, tak ty lidi, co byli od nás, tak to všechny smetli a ty, co samozřejmě byli ty nejrychlejší, tak ty byli třeba ten jeden týpek, byl nevím, někde ty 3-4 metry pod sněhem, další byl prostě v protisvahu, 100 metrů v protisvahu a ale na to, že tam byla parta amatérů, který krátce předtím jenom jim ukázali, kde se používá pípák, tak se všichni jako vyhrabali, ale tenhle, ty dva toho jako nepřežili. No a v tu chvíli jsem říkal, tak to ne, tyjo, to už v životě nechci zažít, v životě. To byl fakt jako úplně nějaká facka, víš, že si prostě říkáš, já sranda, prašán, radost. A najednou tam vidíš, tyjo, ty tam vyhrabeš týpka, teď mu tam prostě dáváš masáž srdce, že jo, dechání, on tam se umře, další tam prostě mrtvý. A říkáš, ty vole. A najednou si říkáš, jak se vůbec ta realita jen fakt jako vteřiny změnila. A jak to je díky vlastně, ne že příroda je zlá, ale našemu neporozumění tomu, co tam jako bylo, jaký tam byly podmínky, jak se máme chovat, jakým způsobem vlastně se v těch horách pohybovat. No, že od té chvíle se snažím blbosti nedělat, s čímž nechci říct, že se tomu dá
nějakým způsobem zabránit těch lidí, co v těch lavinách umřou nebo kteří mají úrazy v horách, přestože jsou fakt jako vybavený, ví, co dělají, tak je hodně, ale dá se ho strašně minimalizovat. Ale nikdy nemůžu říct, hele, mám pípák, mám ten airbag, mám všechno, mám tady guida, jsem safe. To je zase ten extrém v tom, že my jsme nedělali nic, byli jsme blbí, naštěstí tam jsme ty pípáky a lopaty a sondy měli všichni. Ale dneska si lidi projdou školením a najednou mají pocit, že díky tomu, že mají ten airbag a že mají všechno na sobě navěšený, že jsou to invincible, že prostě fakt jako se nic nestane. A ono to není pravda. Že? A to, že máš víceméně něco, co tě může zachránit, když jsi v té lavině jako ten airbag, tak může zafungovat, nemusí, ale pokud tě to protáhne lesem nebo tě to vezme přes šutry, tak ten damage tomu tělu, nebo to, jak se to tělo, jako jak se člověk dobije, tak se může zabít tím, že přepadneš přes nějakou skálu, přestože máš airbag. Že to si myslím, že je fakt strašně důležitý, aby všichni lidi, kteří lezou do těch hor a sobě si opakují všem se s lidma nebo rodinou, jak s nimi jezdí, tak ty hrozně temperují, aby jako holky na to dávali bacha, aby věděli, od malička by věděli, jako co se v těch horách děje a že to je super, ale že zatím je jako zodpovědnost tvoje. Prostě přistupovat s respektem trošku ke všemu. Ale jak jsi říkal, že jste jezdili takhle v partě, měli jste už v té době jako nějaký svoje hrdiny, který jste jako obdivovali, nebo to bylo právě o tom ježení v partii a že jste vlastně neřešili, co se kde děje jinde ve světě, nebo co dělají Američani, nebo tak bylo to spíš to hecování se mezi sebou. Ale v té době už právě byly časopisy a to prkno, co jsem chtěl vám tady takhle jako postavit, tak to je prkno, který mi zůstal, protože jsem mu urazil hranu a nedal se prodat, samozřejmě bych ho prodal, abych si mohl koupit další, ale to je neprodejný, takže ho do dneška mám, což je super. A to je vlastně prkno, to je signature model Craig Kelly a Craig Kelly v té době to byl ikona, že těch lidí, co byly fakt jako ikony, naopak mi přišlo, že jich bylo víc, že oni vždycky, oni to tlačili, v té době vlastně oni byli ty, kteří neustále přicházeli s něčím novým, jezdili ty liney, byli fakt jako o level někde jinde a ty média o nich fakt psali, no a samozřejmě tím, že to bylo takový jako divoký a nesmutný, tak to bylo jako portfolio lidí od těch, který byli víc jako takový jako na výkon, až po takový úplný pankáček, který dneska jsou prostě alkoholici někde prostě úplně zničený, protože samozřejmě už je to 30 let, že jo, tak jsou furt naživu většina z nich, ale prostě některý z nich jako nejsou úplně jako fresh a někteří zase jsou takový, že prostě třeba ten Mike Basich, co byl jako jeden z hodně viditelných riderů, tak ten třeba dělá guide na Aljašce s heliboardingem nebo s těma catboarding, co tam probíhá, tak prostě si ty lidi jako vyvinuli někam, ale na začátku fakt byli jako docela takový, jako říkáš, ty vole, tak to chci dělat jako on. Takže určitě, že nám bylo, že nějakých 17 nebo kolik, 16, 17, 18. A to bylo krásný, jak ten sport jako furt rosl, furt se strašně rychle posouval a furt něco nového, nový prk na nový tvary, nový triky, nový věci, které si zdály jako nemožný. Ale přesto tam byly ty partičky. Jo, takže ono se to jako vlastně kombinovalo obě dvě věci, které padly. A i to, že vlastně ta jedna parta, když jsme se sebrali, jeli jsme třeba někam jinam, potkali jsme lidi, hej, čau, tyjo, jaký máš prkno, ukáž, tyjo, a jak se na něm jezdí a tohle a nějaký triky a vždycky nám třeba ukázali nějaký míst, takže bylo to takový fakt jako, takový jako insider sport, ale jaký přátelský. A plný dynamiky teda, jakože to fakt jako velký, jako hodně energie tam bylo. Vlastně. A co jako v tu dobu jelo, byl prostě asi časáků bylo hodně, ne, nějakých? A jo, nějaký VHSky, nebo protože jako o internetu asi nemusíme mluvit vůbec, že jo? Ještě ani ty vole, neměli nápad na internet nikdo. Možná, no, byl v té době, ale v zásadě neexistoval, no, jako pro použití. Takže časopisy, no, časopisy a vždycky na podzim ta VHS s tím filmem, že Mad Dog Productions a tu ty různý starý oldschoolový partičky, co natáčili, jsem se tetelili, až to prostě vyjde, to člověk objednal, přišlo poštou, jsme slezli, že u kámoše prd, a třeba třikrát za večer, jo, čtyřikrát. Já jsem teďka viděl, na Facebook dával fotku Mike Tomeš, že mu nějaký kamarád přinesl sbírku kazet i s videem, aby si to měl kde přehrát. Tak, tak a Majku, mám pro tebe zbytek svých kazet. Jsou dneska v kanclu. Včera jsem je nabalil. Tak super. Zdravíme Majka. S tím ježdění v bandě logicky souvisí i vznik značky Horse Feathers. Ty se jako ten začátek té značky popisoval už v plno dalších rozhovorech, tak to asi můžeme trošku klidně jako pokrátit. Spíš nás zajímá, kolikrát už to musel vysvětlovat, co to vlastně znamená. No, hodněkrát. Tak on už je název. Tak můžeš takový... znova. Já, tak dobře. Tak,
Takže, kdysi bylo, tamhle někde v Kanadě. Ne, tak, za devatera horama. Přesně. Tak více ne, ten vznik byl přesně, jak jsi řekl, v té partě a bylo to odvozený od slova, který používala babička mýho kamaráda, Britka, horseders, nonsense, nesmysl. A teď říká s takovým pěkným britským přízvukem, takže to bylo ještě o level taky jako srandovnější. No a ten kámoš právě jí, a ono to říkal naprosto vážně, že to je jako horseders něco. A oni vždycky jako před náma jí jako tak dělá různý kraviny, aby to řekla. Že? A vždycky tak já jí donutě, tak můžu si říkat, tak jí donutě to řekne. A on vždycky něco dělal a když jí řekl, babi řekni horseders, tak by to neřekla. Takže vždycky musel něco udělat, aby babička řekla, to je horseders. Což třeba pro ní, můj tam nějakou mini rampu před barákem a taky ten skateboarding, to pro ní byl absolutně horší, to je nesmysl, to se tady dělá tak. Tak je to prostě šmrdlání na nějakých prkínkách. No takže se to tak trošku to slovo dostalo mezi ty lidi, tak malinko z domácí nějaká hláška. No a pak Joel, ten druhý můj kámoš, jak jsem říkal, teda oni byli oba dva fakt jako nadaný jako skateři, snowboardisti a ten Joel do dneška jezdí se svýma dětma, to už moc ne, ten právě trochu víc kalý, takový pankáč. A ten Joel dělal ve škole při nějaký, ve třídě měli dělat nějaký linorit, tak prostě dělal linorit takový péro a potom horseveders, no, na váleček, takže prostě se to jo, naválečkovalo a pak se dalo jako natisknout na cokoliv, takže jsme takhle tiskli nějaký ty trička, mikiny, no a takhle jako vznikl víceméně takový jako insider crew brand, který více by neměl ambice kamkoliv růst nebo cokoliv jako ekonomicky zatím nebylo, to prostě byla sranda. No a právě ještě je dobrý znát kontext, že já si myslím, že to hodně lidí už jako začíná díky filmu vnímat, že v Americe jsou různý skupiny lidí, že tam se lidi hrozně třídí. Jako v Čechách to je možná trošku víc, než to bylo v 90. ale vůbec ne, tak jako tam máš prostě ty jocks, skaters, headbangers, jo, nerds, jo, prostě nevím, co všechno tam teďko je. Já ty už vůbec to nesleduju, ale určitě jich bude halda těch skupin lidí a ty se fakt jako identifikovali oblečením, chováním, prostě združovali se a dost často se jako ani neměli rádi, jo, nebo se prostě jako vyhledávali bitky mezi těmi lidmi, byli jako výrazně víc agresivnější to školství než jako v Čechách, kde to fakt jako takový jako klídek, jo, všichni jsou více v pohodě, pak jdu do hospody, třída, tam to bylo taky jako hodně roztehný, jo, bylo tam ještě to, ta oblast, kde jsme byli, byla tam ten rok taková farmářská, že ty farmáři tam byli do toho, no a najednou přišel že v roce 89 nebo nějak tak, kde si koupil v nějakém farmářském obchodu ty velký farmářský džíny, ale koupil si 40 a teď dostal tím páskem a takovýhle nohavice a všichni úplně, ty jsi úplně debil, co to je, ty no to triko horseders. A já si úplně pamatuju, jak nějaký den nějaký ten joke říkal, ty co to je, ty jaký horseders, a úplně se mu vysmíval a ono to vlastně plnilo ten účel. To úplně provokovalo to lidi, ještě horseders, co to je, jako. No, takže vlastně to byla jako provokace toho mainstreamu nebo těch joků, nebo těch lidí, kteří prostě taky to volný myšlení, volný pohyb, nebo prostě tu kreativitu jako neměli a všechno muselo být jako nějak nalinkovaný a najednou prostě široký kalhoty a volný triko, protože to byly ty 90. kdy se to fakt jako nosilo hodně volný, tak to pro ty lidi byl no, horseders, nonsense. Dává smysl. Dává. No nesmyslu teda. Dává to nesmysl. Dává to nesmysl. Napadlo tě, že za 30 let budeš tady takhle u nás ne. Na rozhovoru? Mě by nenapadlo, že budu v Čechách. Jsem měl jako chuť přijet do Evropy, pobejt a vrátit se do hor. A... Takže by jsi tady. Čili ale po revoluci ses vrátil do Čech? No začalo to tím, že naši tím, jak nechtěli si zrušit český občanství, tak de facto byli odsouzený nepřítomnosti za emigraci, jo, za nesplacení nějakého dluhu za školu, za únos dětí a blablabla, nějaký ty paragrafy. To se samozřejmě pak zrušilo, takže my jsme během jako komunismu nemohli přijet zpátky ani jako děti, protože by nás tady normálně deponovali, tak to jsem jako nechtěl. A naši samozřejmě taky ne. A po 90. jsem přijel na návštěvu a hrozně se mi jako tady jako líbilo, že jsem viděl jiné věci, potkal jsem nějaký kámoše ty základky, jo, který samozřejmě jako se vyvinuli trošku jako jinam, ale prostě bylo to zajímavé se s těmi lidmi potkat, ale
samozřejmě se vrátil do Kanady, tam jsem dochodil školu. Naopak jsem přišel s tím, že bych mohl jít, protože během toho jednoho roku jsem potkal kamarádku, která říkala, no tak přijeď a dej si rok na Gimplu tady. A říkal, jo, to je dobrý, protože si doladím češtinu, nějakou českou historii, literaturu a teoreticky bych mohl zkusit tady třeba dát nějakou vejšku nebo něco. A já jsem měl vlastně jako představy, nejdřív ta první, když jsem myslel, že v Kanadě, tak jsem chtěl studovat ekologii, že jsem chtěl dělat jako v lesnictví, ale spíš na té stránce jako ochrany lesů a vlastně nějaký jako přemýšlet o tom sustainable způsobu života. Už v té době mě to fakt jako zajímalo. A druhá byla to byla taková, nevím, taky jedna z těch věcí, kterou jsem jako chtěl, bylo dělat mezinárodní obchod. Prostě jsem chtěl dělat mezinárodní obchod, dal jsem si přihlášku v Praze, v Plzni. V Plzni mě vyhodili z ekonomky, protože jsem neudělal angličtinu. Takže jsem jako neprošel. Tady jsem neudělal podle mě matematiku, protože zase v Kanadě to mají taky víc jako langzam, tak je taky jako míň náročný. Tady byla matematika kort jako za komunismu docela přísná, takže jsem se měl co doučovat. Jsem říkal, že se třeba doučím do dalšího roku a začnu s tím nějakým způsobem pracovat a budu třeba ten další rok jako úspěšný a pak jsem si říkal, budu se věnovat tady tomu biznisu. No, ale víceméně teď jsem ztratil niť, protože jsem... No, chtěl si říct, že jsi potkal Pavla Kubíčka nakonec asi a... No, ale ještě ne, to je jasný, ale ta otázka byla... Tak se vlastně vrátil se, no. Ne? Jsme se k tomu chtěli nějak dobrat. Jo, no a že vlastně jsem pak jako vyskyl do Kanady nějaký peníze, pak jsem přijel zpátky do Čech a tak nějak jsem se tady etabloval a no, už na tom Gimplu jsem potkal Pavla. No a pak jsem ještě potkal tam svůj přítelkyni a najednou z toho návratu nic nebylo, protože tady byla akce, party, holky, kámoši, něco, co jsme začali dělat v tom 93. jsme teda rozjeli jako první mini kolekci, no mikro kolekci. No a víceméně toho 93. 4. jsem už byl trvale tady. Hmm. V jaký chvíli jste si vlastně řekli s Pavlem, že do toho jdete jako fakt naplno úplně? Že, vím, že jste jako udělali vlastně kolekci nějakých 50 triček, co se tak nějak půl rozprodalo, půl rozdalo kamarádům. A na to konto jste si řekli, jo, a teď do toho jdeme, jako poslali jste do toho všechny peníze, co jste měli v tu chvíli, nebo... No ale my, když jsme udělali tu první kolekci 50 triček, tak to už jako bylo rozhodnuto. Jo. Ono to jako vypadá, aha, že to nevedlo. Já jsem myslel, že to nebyla taková zkouška a pak teprve. Ne, to bylo takové jako let's do it. Aha, tam byl původní plán, že bychom chtěli třeba dělat prkna, ale jsem si říkal, to bylo super dělat prkna, ale když člověk viděl tu úroveň těch snowboardů, co byla třeba v Kanadě, v Americe, Barton, nebo dejme tomu tý Sims, nebo Santa Cruz, jo, který jsme jezdili, tak to bylo super prkná. V Čechách tady to kofu doháněli, ty technologie se musely nějak vyvíjet a ani my jsme nebyli nějak jako technicky zdatní, jako nějaký konstruktéři, nebo tak, že jsme zjistili, že bychom to nedokázali dělat na nějaký úrovni, která by vůbec k něčemu byla, že bychom fakt jako vymýšleli kolo na začátku. Takže jsme řekli, OK, ten brand existuje jako Horsefeders, tak pojďme to prostě jako posunout a budeme dělat prostě oblečení. To je jako super. Je to něco, co můžeme furt vyvíjet, můžeme tam uplatit nějaký jako představy designu a tak dále. Takže jsme si řekli, jo, pojďme do toho. No a ta první kolekce, kolekce těch 50 triček, kdy se samolepek byla takový kick-off, ale víceméně tam jsme řekli, pojďme to dělat. No a pak, když jsme něco z toho prodali, rozdali, jak jsme vyrobili další. No a postupně se to vyvíjeli a vlastně ta představa byla už jako i na začátku třeba snowboardový oblečení, ale my jsme o tom nevěděli taky vůbec nic, že jsme trička vyrobili, takže jsme si nakoupili od dovozce nějakých triček prázdný trika, na ty nám kamarád v nějaký reklamce natiskl design, no, vyrobil nám samolepky a... A byla značka. No, byla kolekce. Existuje nějaký tričko z té kolekce ještě někde? Máš nějaký schovaný někde? Pavel má jedno, já mám jedno, pár lidí má ještě. No. To bude mít asi velkou hodnotu teďkonc, ne? Myslím. Spíš se nedá nosit, protože my jsme tam měli jako pět barev a v té době se ty tisky nějak dělali, že jsme udělali jako jedna barva, druhá barva, třetí barva a ještě to byly jaký plastizilový barvy, takže to bylo strašně tvrdý. Takže to, když máš jako na zádech, je trošku teplejš, tak a ten design byl přes svý záda, souvislej, takže máš normálně úplně jako mokrý flek na zádech. Musíš jaký
Muzejní kousek. Jo, na stěnu prostě. No. Tak muzejní hodnotu to určitě má za mě teda. Ale kdy potom teda přišel ten outerwear? Jak dlouho to trvalo, když jste se od těchto těch triček dostali k tomu, že byste vyrobili opravdu něco zimního? No, hele, takže první mikrokolekce byl 93. v létě 93. A první outerwear jsme vyrobili a dali do prodeje v roce 97. Na podzim. No to jsme vyrobili, takže jsme prostě zkoumali třeba rok, dva předtím nějaký firmy, co by mohly vyrábět ty technické věci, které mají třeba zkušenosti s horolezeckými věcmi, to byla v finále firma, co šla pro horolezce něco. Zkoumali jsme materiály, které by nám vyhovaly, protože jsme samozřejmě chtěli ty lehonký matroše, protože všichni, že jo, tak to dneška lidi padají, ale v té době všichni furt něco zkušují a furt padali, že to museli trošku odolní. Zase jsme nechtěli takový ty hnusný fleky na, ty, na těch loktech, že jo, na kolonech, takže prostě ten materiál musel být dobrý, kvalitní, museli jsme sehnat veškerý věci, jako byly zipy, různý knoflíky, nítě, no prostě jsme zkoumali dva roky, ale během jara léta 97 jsme to nechali ušít, čtyři bundy, jedny kaloty, no čtyři modely bund, jeden model kalot. No a to jsme jako fakt jako docela rychle prodali, protože už jsme byli jako zavedení díky tomu streetwearu. A tak jsme jako prodali, no a v prosinci jsme vyrazili, nebo já v prosinci, Pavel, v prosinci, já na Vánoce za našima, a Pavel přiletěl na Nový rok a pak jsme dva měsíce jezdili v Kanadě a v Americe po horách a jsme budou, jsme říkali, to je boží, takhle to budeme dělat navždycky. Vybrali jste firemní kasičku a no, tak jako to, co jsme viděli, jsme tak jako nějak, ne všechno, my jsme vždycky byli jako hodně v tomhle směru jako disciplinovaný, že jsme ty peníze neutráceli, že jsme věděli, že pokud chceme růst, tak ono je to strašně těžký jako dělat 50 triček, do kterých nastrkáš nějaký svý úplně malý úspory, a když chceš dělat jako nějakou kolekci, která je drahá, všichni si zaplatí dopředu nějaký zálohy, tak potřebujeme peníze, tak jsme věděli, že nemůžeme jako ty, to, co vyděláš, okamžitě utratit, nebo to, co si nějaký lidi myslí, že tržba je zisk, že jo, takový to jako, hele, vy jste dostali tady za, přijdeš do krámu, dostaneš třeba 20 tisíc jako zaplaceno za fakturu, v té době máš v keši všechno, že jo. Ne teda bez okladu, ale jako v keši, že ti to prostě dali do ruky, jsi to přijel pro to, a lidi, ty jo, máš 20 tisíc, říkáš, no jo, ale v tom je prostě 80% jako materiálu a práce a veškerých věcí. A tak samozřejmě si někdy lidi mysleli, že takhle to je, a samozřejmě ty, kteří začali takhle podnikat a takhle utrácet, tak jako poměrně rychle šuměli, že jo. Takže my jsme jako takhle dopadu nechtěli, a tak se to jako hodně strkali zpátky, že něco z toho jsme si vzali, to jo, ale hlavně jsme se spíš mysleli, že takhle jako budeme na tom časově dobře každý rok. No. To byla chyba. No tak ale nicméně. Ale ty dva měsíce byly super, to je samozřejmě. Nicméně se líbil, teda, promiň, ještě ti do toho skočím, ale jsem se díval na nějaký tvůj rozhovor nebo nějakou přednášku tvoji teď před naším podcastem, a tam se mi líbilo, jak jsi říkal, a to bylo takový, byl jsi tam takový docela vážnej, a mluvil jsi o tomhle tom, že jste to teda jako prodali, tu kolekci, a pak, že jste jeli na dovolenou, no, teda pracovní dovolenou, nebo něco taky, jak jsi tam opravil. No, čekaj, jsme to bylo, jeli, jak jsem měl ty brýle. Jeli jsme to tam testovat, nebo něco takového. To bylo, jak jsem měl ty brýle. Jo, myslím brýle. No jo, měl, protože to byla přednáška pro asi 200 marketingových manažerů s firem jako bank a pojišťoven a prostě celého spektra, se to byl nějaký balíkový marketingový víkend. A já jsem tam měl k tomu mluvit, že tam bylo jako vícero firem a nebo lidí, kteří nějakým způsobem něco budovali, takže jsem prostě říkal, jak o tom budu mluvit, teď jsem prostě pak jako bral vážně nějaký připravoval. Tak jsme jeli na dovolenou, teda testovat. Ne, já jsem k tomu směřoval. Ale dobrý to bylo. Samozřejmě testoval jak šílený. Já jsem k tomu chtěl směřovat tu otázku, takže jste to byli testovat a byli jste spokojení s tím, co jste si vyrobili? Jo, jo, byli jsme spokojení, protože jsme samozřejmě už na začátku chtěli vyrábět fakt dobrý věci, protože to si myslím, že je díky i teda dnešnímu takovému tlaku na ekologii fakt konečně velký téma, že prostě kvalita je dobrá, tak pro mě vždycky byla kvalita dobrá na úrovni toho, že jsem chtěl mít věci, které fungují, a jsem nechtěl mít něco, co prostě vydělalo hrozně peněz, ale ono to nefunguje, ale prostě se to točí a jede to. Takže my jsme od začátku dělali na té kvalitě, takže jsme i třeba po stránce těch materiálů scháněli fakt jako dobrý dovozce, a to byla nějaká švédská firma nebo norská, teď nevím, švédská si co vyráběla ten materiál, a bylo to fakt jako fakt kvalitní. A fungovalo to, samozřejmě nikdy nemůžeš vyloučit nějaký jako chybu, lidský faktor, to, že nikde se něco ve výrobě nepodaří, jako to jsou tu pořád lidi za vším, ale prostě už na začátku tam byl ta snaha, a proto nám to trvalo těch x let to spustit, protože jsme nechtěli
dát na trh něco, co bychom řekli, ale to fakt nefunguje. Takže ne, že bychom nenašli věci, které šli vylepšovat, inovovat, jo, vylepšit střihy, prodloužit něco, dát třeba jedna z věcí, jo, máš ten snowcatcher, jo, tak gumu, aby ti to tolik nevýjíždělo, jo, pak ty propojovací body, to furt mělo nějaký před sebou ještě nějakou evoluční křivku, ale už jako na začátku jsem jako byl spokojený, v čem jsme jezdili, ale samozřejmě ten vývoj je neustálý. I dneska se vyvíjí věci, materiály, technologie. No ale jak říkáš, tak jste furt s Pavlem i logicky snowboardovali, nejenom, že z vás byli biznismeni, kde se tady v tu dobu jezdilo v Česku nejvíc? Ale my jsme trávili většinu času na Klínovci, protože tam kamarád měl chatu a no, dneška má. A tak jsme se tam vždycky někde upláceli nějaký skočky a skákali jsme tam a pak Klínovec je docela takový fajn kopec, který měl ještě, já ani nevím, co to bylo, to patří nějaký jednotě, nějaká něco, jednota, nebo nějaká tělovýchová jednota, teď nevím název, a ty měli strašně levný ten vlek. Takže my jsme vždycky podle toho klínoveckého vleku, tak prostě se vytahli tou pomou, nebo to na kotvě, to bylo, to nevím. A prostě jsme jezdili za pár korun. No a pak tam byla hrozně dobrá parta lidí na tom Božáku, že jo, kde jsme vždycky spadli jako na podlaze a byly tam taky hrozný akce, že se tam jezdili rádi. Takže primárně tam, do Pece jsme docela jezdili, na Slovensku jsme docela jezdili, no a občas na Šumovu. A na Šumovu jsem nejezdil rád, protože tam vlastně ten špičák byl takový, že jsem párkrát přijel a začekal hodina ve frontě na ten vlek, když se jako vyjel nahoru, udělal si vlesi dole a se čekal další hodinu. Říkal, tak to ne, to je prostě hrozný nepoměr toho, že stojí nějaký frontě a čekáš na to, aby si mohl sjet. No a už v té době samozřejmě jsme jako dumali o tom, že si někam šlápnout jako je super, takže občas jsme si třeba někam zlehka šlápli. A právě to Rumunsko, jak jsem o něm mluvil, to bylo jako celý ošlapání, že tam žádný vleky nebyly. Hezky. No každopádně začátky jsou spojený, ať se trošku jako posunem, už aspoň překročíme rok 2000. Začátky vlastně snowboardingu jsou hodně spojený s punkem a jako s kytarovou muzikou, kterou jste logicky asi poslouchali nejvíc. No, a jak jste pak jakoby vnímali ten příchod jako hiphopu právě do té snowboardové komunity a i do té mody, jakože fakt najednou se vozily ty úplně obrovský hadry, nebo jestli jakoby ty nový party, které byly takový ty hiphopový, jestli mezi váma byly nějaký jakoby jenom srandovní jako heci, nebo jako, že to bylo fakt rozdělený, jako my jsme ty pankáči, vy jste ty hiphopoři, anebo se to prostě neřešilo. Ale teď to řeknu z mýho pohledu, protože to asi určitě každý vnímá subjektivně, tak z mýho pohledu to bylo tak, že jsem to jako tak nějak jako pouštěl a moc, bral jsem to samozřejmě jako součást toho dění, tak většina těch eventů pak byla, se překopila z nějakého punkového, z nějakých punkových produkcí, dodejme tomu těch hiphopových nebo rapových a spíš mě to jako neoslovovalo, že jsem tu hudbu tolik jako neposlouchal, takže jsem šel jako na bar, dal jsem nějaký pivo nebo Kuba Libre nebo něco. A pak už to, pak mi to třeba bavilo i. Diplomatická. Takže s nástupem hiphopu na scénu si musel prostě začít víc lejt, aby si to užíval. Jo, možná to může hiphop, jo. Hiphop by zničil játra. No, hiphop a Red Bull, jo, který a pak Monster, který dodávali vždycky ty tuny těch drinků, že jo, ty akce, jo, teď se to míchalo s těma vodkama, to není úplně zdravá věc. No. Ve velkém nadužívání to není dobrý, no, takže já jsem sám na sebe zkoušel, že to jako nedoporučuju ve velkém dělat. No ale musel si jakoby tyhle si trendy asi taky nějakým způsobem zakomponovat do směřování brandu jako takovýho, ne? Protože jakoby ty střihy třeba se měnily a přece jenom ten hiphop, řekněme, že na tom jako zanechal nějakou trošku stopu v těch letech, já nevím, kolik to mohlo být, 2-5 třeba, nebo něco. Jako jo, ale ono třeba ve streetwearu ty velké věci už byly na začátku, jak jsem říkal, Stuart, jako tím, že byl fakt jako progresivní, tak ten si na sebe ty obrovský kaloty natahol v roce 89-90 a prostě byl to úplný začátek, kde si to, on to musel kupovat někde v nějakém, říkám, farmářském obchodu velký džíny a byl to takový jako, jak to by ty vždycky insidery, který trošku tlačí něco, nějaký nový trend, lidi, kteří zaregistrují brzo a pak se to jako přeleje dál, takže ono, až se to jako přelilo dál, tak víceméně my jsme šili ty široký věci už od začátku. Jo,
Takže tam nebyla jako nějaká prostě markantní změna mezi tím, že byste prostě začali šít víc baggy věci. Naopak, když jsme šili první kalhoty, to bylo třeba o rok nebo teď, nevím, o rok nebo dva později, asi 94 jsme začali vyrábět i kraťasy a džíny, tak jsme přišli nějaký firmy, co nám to měla ušít a ty tam strašně smály úplně, co to je, takyhle kalhoty a teď se to ty ženský na sebe natahovali, ale tady jsme zašli dvě do toho a byli jsme úplně vyřízený, mysleli jsme blázni úplně. No takže to vlastně bylo od začátku a to snowboardové oblečení jako bylo baggy, ale vždycky to mělo nějakou normu, že zase to nechceš úplně jako přepálit a ty rideři, kteří chtěli hodně velký věci, si prostě brali XL-kový, XXL-kový, no, že si brali prostě oversize toho, ale ta, ty snowboardové věci byly baggy, ale ne tak šíleně. Mm-hmm. My s tím máme problém, jako s naší vejškou sehnat jako fakt baggy věci, kdybych chtěl po něco velkýho, že prostě vezmu XXL, mi to... Tak akorát. A naštěstí už přešla taková ta, já nevím, třeba 2012, 11, mohla být jaká ta éra, kdy jakoby u nás v lyžování, možná i ve snowboardingu se jako nosili ty největší prostě věci, čím delší hoodie, nebo čím delší toltý a barevnější, tak tím lepší. A já si pamatuju, že jsem z toho měl hrozný komplex, já jsem velký a že si jako nemůžu mít prostě jak ty malí kluci obrovský hadry úplně. Jo, to vždycky zájem bylo všechno takové více mě akorát a on taky velký, takže ten si vždycky přál těch víc XX. No nicméně tady v těch letech toho příchodu hiphopu, tak to byla asi jako zlatá éra skate shopů a těch snowboardových značek, hlavně asi tady v Česku, ne? Tady Šimba tady právě psal, že jako že Horse Feathers, Nugget, Meatfly, to byly úplně jako z mýho pohledu, když naší generace úplně to bylo na základku, jako, no. Tak prostě jakoby cool byly ty lidi, co měli na lavici nálepky, že Horse Feathers, Nugget, Meatfly a tohleto a přišlo mi to, že jako i ty takový jako mainstream chodil prostě do skate shopu si pro boty automaticky nebo prostě pro nějaký ten streetwear minimálně. A těch značek bylo hrozně moc, ne? Tady no, v Česku, bylo strašně. Takových jakoby populárních. No. Hele, v Čechách si myslím, že jsme nějaký odborníci na to dělat hodně značek, hodně čeho. Víc se jenom automobilky. Jakože Čechy jsou relativně malá země, nebo Československo bylo a kolik bylo automobile, když vezmeš jo, ty 20., 30., 40., kolik bylo motorek, jo, letadla, nákladňáky, vlaky a prostě všeho hrozně. A teď prostě po 90. roce exploze těchhle značek, outdoorových značek. No, outdoorových značek, chtěl říct, to vezmeš úplně... si prostě, já nevím, jestli jsou všechny, jestli existují, ale jich strašně moc. No. A tak jsme malý národ, že kdyby si řekl, že Němci jich tolik možná nemají. Jo? Takže a to samé se stalo v tom skateboardingu, snowboardingu. No a je pravda, že když jsem potom byl s jedním týpkem v zahraničí, a když jsme dělali tour po Praze a chodili jsme po těch skateshopech a já jsem pak říkal, hele, jich tady, co já vím, tak jako asi 52 nebo 53, tak on říkal, cože, 53 jako shopů v jednom městě. Říkal, to neexistuje, takže per capita bylo 100% v Čechách nejvíc snowboardčupů a skateboardů na světě. Hmm. To určitě. No, ale fakt si pamatuju takové třeba, že byly Free magazín a Board časáky třeba, že jo, a že si to kupovali u nás ve třídě na základce lidi, kteří jakoby vůbec třeba neskejtovali ani nesnowboardovali, že to bylo taková, jakoby, taková subkultura, která se stala trošku tím mainstreamem v tu chvíli mi přišlo. No. No, což zase pak mělo ten negativní efekt, že když to všechno popadalo a teď bylo těch vlivů vícero, tak to zase mělo trošku ten druhý efekt, že se to tak jako zhouplo na druhou stranu, možná i víc do extrému, než byla potřeba. A teď si myslím, že to v takovém nějakém normálním stavu, že to jsou lidi, kteří zajímá snowboarding nebo freeskin, kteří si ty značky kupují, kteří se kolem toho nějakým způsobem motají, kteří to baví, nebo lidi, kteří třeba nejezdí, ale baví je to, ale není to žádný ani bublina, ale ani, že by to byl prostě nějaký úplně okrajový trend, který nikdo neregistruje. No, že to tak má takový svůj normální rovnováhu, si myslím, teď. A jak se to z vašeho pohledu teda jako prožívalo tenhle ten, když to šlo jako dolů a řada těchhle z těch značek, co jsem říkal, tak prostě už po nich teď neštěkne pes, mi přijde a jakoby jak to, že Horse Feathers to jakoby takhle dobře přežil, mě zajímá. Hele, já bych jako neřekl úplně slovo takhle dobře, jako my jsme rádi, že jsme přežili, ale jako určitě zatím je strašně práce, strašně energie a fakt jako hodně věcí, které jsme museli udělat a nebyly všechny úplně lehký. A byl tam teda samozřejmě
jeden benefit, a to bylo, že my jsme tušili, že nemůžou Čechy mít tolik snowboard shopů, skate shopů v každé vesnici, skate shop, jakože to jednoho dne musí přijít nějaká korekce. A zároveň jsme samozřejmě chtěli prodávat ho v zahraničí, takže my jsme v roce 2004 jeli na první ESPO do Mnichova vystavovat a od té doby jsme to nějakým způsobem budovali, tu distribuci a ten rozvoj do zahraničí. A v roce 2008, čím se vlastně ta ekonomická krize, to odšpuntovala všechno, tak se začalo hroutit, tak my jsme měli už docela hodně odběratelů v zahraničí. Takže přesto, že tam popadali, v Čechách popadali, tak my jsme furt dokázali kompenzovat. Ale samozřejmě to znamenalo pak velký redukce snowboardových a lyžařských týmů. My jsme v té době, to si možná vzpomínáte, sponzorovali jako bikery, že jo, motocrossový tým, frisky tým, snowboardový tým, kapely jsme sponzorovali a hodně eventů, že prostě podzim byl úplně šílený, že byl City Jeep, Horse City Jeep jsme dělali v Plzeň, pak jsme na Dachstein dělali Horse Pleasure Jam, pak byli s Richardem Skanderou, Jeep Masters, Horse Jeep Masters, v létě byli Horse Cozy Style, to byl bikeový event. Jo, občas jsme udělali s každým tím týmem jsme dělali nějaký trip do zahraničí, lyžaři jezdili, bikeři jezdili, snowboardři jezdili. No a najednou prostě při té kontrakci na to nebyly peníze, jsme to pořezávat, a což samozřejmě bylo no i psychicky náročný, protože najednou mi říká, hele, já tě nemůžu příští rok zaplatit ten trip někam. A teď ne každý jako někdo chápe, co se děje a má rozhled ve světě, že registruje určitý těžkosti nebo změny nebo situaci a dokáže si to poskládat do toho, co vlastně to znamená. Někdo prostě řekne, hele, ale proč zrovna já? A je to tak jako, že nerozumí tomu, proč nedostává už tu výplatu nebo nedostává ty peníze na ty tripy nebo ani to oblečení, protože samozřejmě to všechno se nějakým způsobem jako potkalo. No a do toho byla i redukce třeba nějakých těch eventů, které se museli ukončit, nějaký jeli dál, ty vybraný. Tak my jsme jako v tom roce 2008 a při těch dalších letech to v zásadě začali tlačit do těch dvou sportů a to byl skateboarding, snowboarding a pak ve finále už jenom snowboarding. A teď zase jsme to obohatili zpátky na leto o ten biking, což je jako dobře, jo, který jsme jako v té době dřív jako dělali co hodně. Ale primárně je to ten snowboarding, ale když vezmu tuto kontrakci, tak to potkalo všechny. A teď bylo to otázka, jak rychle nebo jak dobře se dokážeš ty adaptovat. No? Protože ono to předvídat, protože si člověk možná mohl říct, hele, tak ten je špatný rok a třeba to bude za dva roky lepší. A všechny ty ekonomové, když potom čteš ty zprávy, jak bude, tak to je jak počasí. Že jo? Jo, ekonom, který dělá forecasty budoucnosti, tak ti řekne něco, ale není zodpovědný za to, že se stane. Takže vlastně se všichni přizpůsobovali, no a my jsme se fakt snažili na max, aby jsme to dokázali všechno dát, fungovat a furt teda ještě nějak podporovat i to, co jsme chtěli a to, co jsme měli rádi, aby to nebylo tak, že to osekáš na holej, prostě nějaký brand, který jenom vyrábí nějaký bundy, který někam dodá. A tak ono by se to pak zase vrátilo, to, že už ti to nikdo jako nereprezentuje tu značku, tak už pak není tak vidět a vlastně z toho to není tak, ten... Jako on je v tom omezování kritický bod, kdy ty pak začneš jako, jak ty horolci vysávat sám sebe, že jo? Jo, prostě ty nemůžeš už v nějakou chvíli ořezávat to svý DNA, že jo? Takže ta podstata toho brandu je něco a ten brand s tím musí zůstat, takže to jako najít a toho se držet a to nějakým způsobem udržet na životě, při životě, co jsme udělali my, tak to je klíčový a to si myslím, že se jako nějak podařilo. Nechci to hodnotit jako jak dobře, špatně, protože vždycky pak řekneš, ale zpětně bych udělal tohle, takhle. Jako. Pak je to vidět, ale v zásadě jsme tady, dokázali jsme to nakopnout znova potom v roce 2015 s tím jako silným snowboardovým týmem, s Haldorem Helgasnem, s Eikim Helgasnem a celkově i s tím jako posílením na tom mezinárodním poli v té distribuci, takže to si myslím, že jako je dobře a jako za mě to rád, ale jako ty roky někdy byly krušní. Co jsou třeba země, kam nejvíc teďkon importujete, nebo jako jaký je tam podíl mezi tím, co se prodává v Česku a v zahraničí? Hele, řekl bych, že to je tak jako půl na půl. A teď jako super věc, dneska se nahazovala kolekce v Kanadě na e-shop, takže po 30 letech zpátky v britské Kolumbii. A vtipný je, že ten Joel, jak jsem o něm zmiňoval, co dělal ten Linorit, tak ten vlastně nás propojil se svým kámošem, který už nechtěl dělat nějakého obchodního zástupce, nějaký firmy, co dělal, mám pocit, že pro Rossignol dělal, a že si rozjíždí distribuci, tak ten se toho chopil, otevřel shop a začíná prostě dovážet po 30 letech zpátky na Kanadě.
Je to jako dobrý. No a jako v tom portfoliu těch zemí, že Kanada je taková pro mě jako srdcovka, Britská Kolumbie, je to i do té oblasti, kde to všechno jako vznikalo, je to všechno taky jako symbolický až, ale není to úplně malá objednávka, ale je to spíš o nějaké budoucnosti, která si myslím, že by při dobrý práci a nějakým fungování těch lidí mohla být zajímavá. Ale samozřejmě pak jsou jako zajímavý, nebo jako ekonomicky rozjetý a zajímavější státy, jako třeba jako Japonsko, Rusko, kam vyvážíme. A v Evropské unii to bylo takový jako homogenní celek, že jsou země, které fungují líp, už taky ta demografie, nebo hory, nebo to počasí, no, nebo nějaký jako občasní shitstormy, jako třeba v Anglii proběhl, oni nemůžou cestovat do Evropy a jezdit a ještě do toho mají Brexit, takže tam je takový komplikovaný. Ale obecně Evropská unie celá, no, pak jsou takový zajímavý země, kam vyvážíme, jako je třeba Izrael, Libanon, no, pak baltický státy, Ukrajina. Hmm. Je pravda, že jako na Sicílii asi úplně nebude frčet snowboardový outdoor, takže to se to prostě váží asi na ty hory, ne, víceméně. No, je to tak. Logicky. No. Tak a na jižní polokouli se váží na to nějakou ochotu těch lidí pracovat jako v té jiné synchronizaci, že jo, protože tím jsou posunutý vlastně v sezónách, že jo, v létě, zima, v zimě, léto, tak se s těma kolekcemi pracuje, jakože je dostávají o nějakou dobu díl, ale přesto máme jako lidi na Novém Zélandu, distributora v Austrálii, no, takže nějak se takový rozlej zákon. Není to nic obřího, ale prostě jako, jo, jsou to objednávky a jako není to 5 kusů, jo, je prostě něco fakt jako reálně objednávají, něco tam prodávají, že... Mně se líbí, že vlastně i na to konto, kde jak je takhle jako rozmanitý směr té distribuce, té značky po světě, takže to odráží i ten tým, jakože máte plno Rusů v týmu, plno Japonců třeba, který jako já vůbec netuším, kdo jsou, ale jakože když už je tam velká distribuce, tak je tam i docela jako rozsáhlý tým. Jo, tak ono to vždycky vlastně odpovídá. Ten úspěch nebo tomu, jak se tomu biznesu tý značce daří, je odvozený od toho, kdo tam je. Jo, protože můžeš mít člověka, který prostě je distributor nějaký značky, nedělá pro to nic a v jiný zemi je někdo úplně skvělý, kdo prostě maká, baví ho to, dokáže mít to financování, dokáže být proaktivní, má tu podobnou vizi nebo stejnou vizi, jako máš ty a proto to tam funguje. Takže třeba Rusák je fakt tak jako hodně energický, to bývalý rider, takže vysloužilej, který si málem zabil, tyjo, když dělal nějaký štilný 25-metrový gap, skákal z nějakého nevím, takového svahu na barák na střechu, kde bylo zábrdlí a on trefil to zábrdlí z těch 20 metrů. Přesně na prostředek prkna, což to... Jo, to si pamatuju. Ten a ono to není zas tak dávno úplně, to je třeba 2014, 15. No, 2015. No, tak to byl strašně tak to byl, jeho závěr, to byl závěr jeho profesionální sezóny, kde vlastně zjistil, že se málem zabil. Že to tam stačilo prostě třeba 5 centiáků doleva doprava a podle mě byl jako out. To jsem si to, no, to si to pamatuju. No. Běhalo na krámě, totiž furt dokola. No, takže Nikolaj jako bývalý rider to zná, prostě začal budovat firmu, má svý snowboardy, maká na tom, ale pro něj je důležitý podporovat jezdce, dávat tomu něco víc, než prostě přivezu věci, prodám a víceméně přemýšlím o tom, jak přivezu další věci zase, prodám. Chce budovat nějaký brand, nějakou jako identitu a kolem toho různý eventy, dělají premiéry, natáčí videa, jezdí s těmi lidmi, fakt jako dá to dobře. Tam s tím týmem ještě teda mě zajímá, ty jsi zmiňoval už Haldora, ale tam vlastně byl o rok dřív ještě Eiki. Tak jak, to, jak tohle vzniklo, že vlastně takový dvě megastars relativně furt ještě v nějakém jakoby měřítku malý značky, protože Haldor jezdil snad za Nike, ne tenkrát. Nike a pak, no. Jako takhle zpětně to hrozně haní, že je na to naštvaný, ale jak vás to napadlo, prostě hele, jdem oslovit tady Halgasny. Ne, to my jsme se dělali. Dovysvětlil pro posluchače, kdo neznají Haldor Helgasna, tak jako k čemu bys ho připodobnil, třeba k nějakému, já nevím... Cristiano Ronaldo snowboardingu. To asi ne. Ne, já nevím, je to je těžký, on je hrozně specifický, Haldor. Ale prostě je to ikona. Je to, no. Je to jako totální ikona snowboardingu. Jo, je klidně možný, že by třeba na olympiádě jako nezazářil, ale on má svý specifika, dokáže dělat šílené věci absolutně unikátním stylem a absolutně prostě osobitě a hrozně zábavně. On právě dokázal snowboardingu, jeden z těch lidí, kteří do snowboardingu vrátili ten fun, který tam jeden čas chyběl, protože to byl moc jako atletický. A ten, a on, jako ten atletický směr má svý
lidi, má to svý jako diváky, má to svou hodnotu, ale nemůže zapomenout, že ještě ta druhá, a to je to, kde to vzniklo, tak jsem říkal, že byla ta energie na začátku v té Kanadě, takže ten fun, ta zábava je prostě fakt jako důležitá. A Ronaldo dokáže kombinovat, ty šílené věci jsou zábavou a furt jsou to tlemit a je taky výrazný, no, že k čemu připodobně to nevím, tak já si nejde každý. No. No, možná, no tady. Když někdo bych věk, tak Haldor Helgason. No, jak se to stalo? No prostě jsme seděli v kanclu, zazvonil telefon a Haldor, hele, ty, slyšel jsem o vás, chci za vás jezdit. To je to nejlepší cool brand. Nechci za to nic. No ne, ale prostě na začátku fakt jenom za nějakou tu bundu a zkusíme to, uvidíme, jak to půjde, jestli budete spokojený, jak jsem řekl, no tak zkusíme. A byli jsme spokojení, takže to pokračuje. Ne, ale... Za nějakou to budu. A stikry, hele, chtěl. 200 stikerek. No, no, tak jsme mu jich dali, no, tak 200. Hele, já teda přesně nevím, jak se Tomáš Koudela, což je náš marketingový manažer a fakt takový strašně schopný člověk, který propojuje lidi, zařizuje věci a... Třeba nás takhle propojil. No ale on je fakt jako neuvěřitelný, jo? Prostě vždycky dobře naladěný, hrozně dobrý nápady, dokáže fakt pronikat do věcí, propojovat věci, co dávají smysl, tak ten nějakým způsobem se napojil na Ikeho, nějak to celý s ním jako předdomluvil, jak by to mohlo vypadat, pak přišel a řekl, hele, tady Ikey, ale musíme zrušit tady nějaký věci, aby mohl být Ikey. No, my jsme jako to koukali, říkali jsme, hele, jako je to taky odvážný krok, protože samozřejmě hodně menších projektů musíš úplně skrečnout a řekneš, že budu spolupracovat s nějakým jako zajímavým jezdcem, který i řekne, i když ti řekne, hele, udělám to třeba za lepších podmínek než ten Nike, protože mi je to sympatický, mám zase větší svobodu, nemám ten korporátní dohled nad sebou, že jo, kde prostě se s tebou nikdo moc nebaví. Tak přesto furt je to nějaký náklad. Takže jako v finále se to jako nějak vyvážilo a my jsme řekli OK a zjistili jsme, že on se přiletěl i nás podívat a prostě jsme si řekli, že to vypadá dobře a že jako lidi rozumíme, že ono to vůbec nebylo jenom o tom, že to je nějaká smlouva. Já vím, že kolikrát jsme tam nám došla ta smlouva a pak třeba 3/4 roku nebyla. Věci s Haldorem to ještě horší, tam 2 roky podepisoval nějakou smlouvu. A pak to vlastně navázalo s Haldorem. Začalo to jako A-Trip a vlastně my jsme začali budovat jako A-Trip kolekci separátně, paralelně s Horsfeathers, ale ono to strašně dlouho trvá, než ty ty jméno dostaneš do lidí a vlastně ta dynamika na to, jak Haldor byl našláplej, byla, že bychom měli třeba 5 let by trvalo, než by se dostali do bodu, kde by se potřebovali být. Ne, že by se tam nedošlo, ale trvalo by to. A když jsme pak jako přišli s tím, že by se propil z Horsfeathers jako nějaká buď subkolekce nebo jeho label, jo, nebo i třeba že to třeba zanikne a bude to jenom Horsfeathers, to nevím, nějaký jako, že se to zmeržovalo, on řekl, OK, uděláme to takhle a víceméně to urychlilo to, že se mohlo věnovat, že se mohla věnovat plná energie té kolekce a nemusel si vlastně furt dělat 2 brandy, jo, a hlavně ten druhý, jako my jsme se uměli 25 let nebo 20 let, že jo, dejme to v tom zahraničí od roku 2014, takže v té době přes 10 let poměrně intenzivního marketingu a rozvoje nějakého obchodu a ten A-Trip, přestože to lidi chtěli, tak pořád vlastně ten koncový základ, jako koreoví rideři, to fakt se prodávalo super. Hmm. Ale to je, když chceš vyrábět dobré věci a dlouhodobě, tak musíš nějaký objem pro ty fabriky zase, aby jim dávalo smysl to vyrábět, protože oni neumí vyrobit 100 kusů o nějaké věci, to nejde prostě technologicky, je to strašný problém a bylo by to strašně drahý a ty věci by stály 2x. Můžeš dělat kusovky, ale pak jsou pak lidi musí být připravený na to, že vydají za to bundu 10-15 tisíc, no, to si myslím, že by se lidem moc nechtělo. No, takže takhle se vlastně dostal Haldor a to, ten bod byl v tu chvíli, když vlastně Nike řekl, že končí kompletně snowboardingem. No a jeho zklamalo to, že vlastně to takhle jako utnuli. Ne, že by oni mu nebyli jako, že by to bylo nefér, nebo že by tam neproběhly nějaký smluvní závazky. To všechno proběhlo naprosto korektně, ale prostě si myslím, že tam viděl tu víceméně nemožnost cokoliv ovlivňovat. Protože pak přišel k nám a mohl říct, já chci takovýhle barvy, takhle bych si přál ten střih vypadal, tohle mi, se mi líbí jako nějaký směr do budoucna a může to být ovlivňovat vždycky samozřejmě. Říkám, jo, on s design týmem a s tou partou si nějak vždycky jako ty věci vymyslí a má do toho možnost zasahovat, no, což jako u těch velkých firm prostě nemáš vůbec. To je rozhodně přidaná hodnota pro každýho, pro vás i pro něj. No jasně, jasně.
k té výrobě ohledně nějakých promodelů a tak se určitě dostaneme v druhé části. Já myslím, že jsme toho vymluvili teďka dost. Můžeme si dát chvíli pohodu. Pokud vás rozhovor s Hanušem baví, načukejte herohero.co/tupihrany. Odpusťte se 4 piva měsíčně a můžete nás podpořit a poslouchat dál. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Děkujeme moc teda Hanušovi, že přišel takhle pro lidi, co nás nepodpořejí. A jestli chceš někoho třeba pozdravit ještě, nebo cokoliv říct na poslední chvíli, vyhlásit lyžaře nějaký. Já s lyžařem nikam už nikdy nepojedu. Říká týpek, co má snowboarding sucks. Vyčekám se. Ne. To neřeším vůbec. Fajn, moc děkujem. Když se nás posloucháte dál, tak nás poslouchejte. Jinak se slyšíme zase za 14 dní. Mějte se fajn. Ahoj. Ahoj. Čau. Dobrý den.